Dnes, 3. května, se studenti sešli na Zlínském náměstí, aby podpořili středoškolskou stávku za klima. Touhle stávkou apelují na vládu, aby začala jednat a nepřehlížela tenhle závažný problém. Díky nepříznivému počasí jsme se sešli v menším počtu, než jsme předpokládali. Můj hlavní jako kdyby popud, proč jsem se přidal k organizaci, byl stud za to, že vlastně Zlín se nijak nezapojil do té celosvětové stávky 15. března. Takže jsem viděl ty ostatní města jako Olomouc, Brno, Praha, které si udělali svoje stávky a bylo to vidět. Tak na to jsem právě oslovil tady děcka. Jsme součástí mezinárodního hnutí mladých lidí s názvem Fridays for Future. Pod jehož jménem vychází každý pátek po celém světě do ulic tisíce studentů a studentek, kteří po politicích a dospělých požadují co nejrychlejší řešení klimatické krize. Proč berete skleníkové plyny jako hrozbu? Protože je to něco, co neovlivňuje jenom nás studenty, ale je to něco, co ovlivňuje nás všechny jako lidstvo. Jak už jsem říkala, prostě tam, že hrozí tady obrovské výkyvy počasí, prostě ničivé sucha, hurikány, různé tady ty pohromy. Já si myslím, že by se s tím mělo něco dělat, než tu planetu takhle úplně zničíme. Přidáváme uhlík do ovzduší zoxidovaný, který předtím byl uložený v zemi bezpečně, nijak tam neškodil. A to tempo, jako přidáváme, je největší v geologické historii Země. A to oteplování, které to působí, jako je velice prudké. Tedy zesiluje se skleníkový jev a zesiluje se ohromně rychlým tempem, rychleji než kdykoliv v minulosti. Pokud chceme oteplení zabránit, musíme okamžitě začít snižovat množství skleníkových plynů, které vypouštíme do atmosféry. Máme přibližně 12 let na to, abychom začali jednat. Na vypouštění emisí skleníkových plynů se podílí i Česká republika. V přepočtu na obyvatele jsme 4. největším znečišťovatelem v rámci Evropské unie. Snaží se třídit a ne lhostejně prostě zahazovat odpadky a celkově se zajímat o přírodu a sdílet na Facebooku třeba příspěvky, ať si toho někdo všimne. Já jsem tady, protože si myslím, že hlas nás studentů, kteří na toto zemi budou nejdéle, by měl být slyšet. Lidi jsou pohodlní, tvrdohlaví a nestojí o to, aby někdo ještě ke všemu mladší, než oni sami, poučoval. Studentská síla tady byla vždycky od toho, aby si jako kdyby, můžeme říct, dovolovala více než dospělí, protože my mladí máme toho hodně na srdci, jsme stále bujarí a můžeme to prostě vyhrknout ze sebe a to je přesně to, proč jsme to udělali. Díky, že jste přišli a že pokud to bude třeba, přijdete znova. Má to smysl. Pro Gimsel TV Viviana Pavlíková.